Ahoj běžci, vítám vás u dalšího dílu. Tentokrát se podíváme, jak se připravit na dlouhé tratě. Na to jsem se tady pozval svoji kamarádku Mojru. Ahoj Mojro. Čau Honzo. Tak na jaké trati ty se specializuješ? Tak já jsem se specializovala na pětku a na desítku a teď jsem přišla na půlmaraton a maraton. No a je v tom fakt dobrá, takže my to naučíme i vás. Hele, já si vůbec neumím hlavou představit uběhnout takový maraton. Na co je tam ta hlava třeba důležitá? Tak pro mě je určitě ta hlava hodně důležitá. Pro mě je důležitá ta psychická pohoda, i ten mentální trénink a skoro si myslím, že pro mě je to důležitější než ten samotný fyzický trénink. Takže důležitý je hlavně být v pohodě a pak to bude běhat. Tak Mojro, co bys doporučila lidem, kteří chtějí začít s dlouhými tratěmi? Tak já si myslím, že by lidi určitě měli začít pozvolna, měli by běhat pravidelně a začít na těch kratších tratích, jako je pětka, desítka. A určitě nemít velký oči na začátku. Jak často třeba ty zrovna trénuješ? Máš tam nějaký systém? Tak já trénuju denně dvakrát, ale pro začínající běžce bych doporučila, aby se tomu věnovali třeba aspoň v obden. Když se připravuješ třeba na pětku, tak co bys zrovna ty poradila? Já vím, že si třeba nemám vzít jako nový boty, jo? Že si je mám předtím prošlápnout, ale co dalšího? No tak určitě je rozdíl, jestli se připravuješ na pětku na český rekord, a nebo teprve začínáš, protože pětka se dá zaběhnout jakoby jen tak, bez žádný speciální přípravy. Na desítku už to bude asi trošku horší, že? Tak na desítku určitě už musíš mít trošičku vyšší tu kilometráž a asi trošičku tu pravidelnost tomu dát. Takže na pětku můžu jen tak vyběhnout, na desítku už potřebuji trošku trénovat. Jestli nemáš úplně nějaký konkrétní cíl a chceš jenom uběhnout tu pětku, tak si myslím, že to člověk zvládne jen tak. Teď jsem šel kolem knihkupectví a viděl jsem tam knížku Za 3 týdny maraton. Je to vůbec možný? Tak já si myslím, že jestli je někdo blázen, tak to asi možný je. Ale myslím si osobně, že na maraton už musí mít člověk mít nějaké zkušenosti z toho běhání a mít nějaký ten rok běhání za sebou. Takže nějaký pravidelný trénink a asi to není jen tak si zvednout z gauča a hnedka si vyjdou maraton, jsou tam asi i jiné další věci. Je to určitě hodně navýšení kilometráže, je to taky hodně psychická stránka, být psychicky v pohodě a určitě navýšit třeba příjem ve stravě. Já jako míláš nemusím moc řešit nějaký třeba pitný režim, ale na maratonu to je asi docela věc, co? No, je to určitě důležitý. Důležitý je určitě se zavodnit třeba den před závodem, vypít toho co nejvíc nebo aspoň víc než normálně a při závodě určitě pravidelně doplňovat tekutiny. Nějaký gely nebo nějaký tyčinky? Určitě gely jsou taky důležitý, protože jakoby je v nich spoustu energie, takže je dobrý si nějaký při tom závodě vzít, ale určitě to neskoušet poprvé v závodě, ale už jakoby při tom tréninku je dobrý si to vyzkoušet, jak na to reaguje to tělo. Máš nějaký oblíbený příchutě třeba? Tak já mám osobně ráda arašidový máslo nebo čokoládu. A třeba ke konci maratonu si dám gel s příchutí espressa, anebo si třeba dám kousiček vybublaný koli. To je zajímavý. Co taková kilometráž? Protože ty jako profík naběháš asi dost hodně, ale to nebude asi pro všechny, co? Tak já osobně naběhám třeba 170 km týdně průměrně, dostanu se klidně i na 200 km týdně, ale začínajícím běžcům bych to určitě nedoporučovala. Já si myslím, že oni to musí mít zejména jakoby rádi, a musí je to bavit a nějaká ta pravidelnost třeba jakoby každý den je určitě dobrá. Máš nějaký specifický trénink, který když zvládneš, tak víš, že pak odběhneš ten maraton? Jo, je to vyloženě ten poslední trénink před závodem, což je stupňovaný běh. Většinou je to nějakých 20 km, takže tam většinou to vystupňujeme ještě na rychlejší tempo, než tempo toho samotného maratonu, ve kterém chci běžet. Takže tam většinou vím, že už to tempo v nohách mám a že bych to mohla zaběhnout. Je týden do závodu, na co si tam mám dát zrovna třeba pozor? No určitě už neriskovat s žádným tréninkem, už spíš jako odpočívat směrem k tomu závodu, protože poslední týden jako do maratonu už se určitě nic nedožene. Ale před pětkou, desítkou je to asi třeba trošku jiný, ne?
Tam většinou ještě ten poslední týden se chodí do té rychlosti, aby se dostalo to tempo do nohou. Hlídáš si třeba nějak spánek předtím? Jo, je dobrý být jako určitě odpočinutej na ten závod. Třeba já si dávám největší pozor na druhý den před závodem, kdy musím být jakoby nejlíp vyspaná. Říkala jsi, že strava je taky hodně důležitá, tak jaký je tvoje oblíbené jídlo? Tak třeba moje oblíbené jídlo jsou lasagne. A před závodem? Před závodem nedám dopustit na nějakou sacharidovou bombu, takže nějaké těstoviny nebo risotto. No a po závodě si dáš? Po závodě já mám docela stuknutý žaludek, takže nejsem moc schopná nic jíst, ale to samozřejmě není případ každého. Takže to nehrozí každému, kdo uběhne maraton. Potom si můžete za odměnu dát svoje oblíbené jídlo. Takže když si to shrneme na závěr, jaký jsou tvoje rady? No, tak určitě bych se nehnala do závodu, pokud třeba vím, že na to zrovna nemám, pokud mi třeba klesla ta výkonnost, nebo jsem prodělala nějakou virózu. Především není to výzva, je to něco, co má člověka bavit, takže já většinou se snažím naladit na to, abych se na ten závod jako vyloženě těšila. Díky, Mojro, moc mě to bavilo a držím ti palce do dalších závodů. Já ti, Honzo, děkuju za pozvání, doufám, že si z toho někdo něco odnese a hlavně běhejte a běhejte dlouhý tratě. Pokud máte nějaké další dotazy, napište nám je dolů do komentářů a já se na vás budu těšit u dalšího videa.